Takže dobrý den, vážení dámy a pánové, vítejte u prvního dílu Prdel News. Já jsem Degeš a jsem tady s... Já nechci být zmiňován. Budu mít cenzurované obličeje. A dnes se budeme bavit o tom, proč jsou cigarety dobrý pro vás i vaše děti. Nebudeme. Drž hubu. To nehrozí. Ale... Cože? A jak to se mnou mluvíte? Nemyslíš si, že je důležitý bavit se o tématech, jestli jsou nebo nejsou špatný? Když někdo někoho na ulici chce pochcat, tak třeba říct mu, že to je špatný. Ty bys jako mlčel, kdyby ti někdo pochcal na ulici. To bych určitě nemlčel, ale myslím si, že není důležitý se o tom bavit, ale důležitý je vědět, že to není správný. A v čem není správný kouření cigaret? Je to nezdravý. Jak nezdravý? No, víš, co je nezdravý? Kouření trávy je nezdravý. Ne, to je úplně něco jiného. No to právě je něco jiného. No kouření trávy je nezdravý jak píča. No co je? Najednou jsi posranej, co? Takže co teda, 3 litry jsi říkal? 3 litry. Jsem rád, že jsme se domluvili. Okay, dobře, tak co máš teda kurva za problém s cigaretama, mě řekni. No, jak jsem říkal, jsou nezdraví. No dobrý, víš, co je nezdravý hulení? Nevím, taky pořád skáčete do řečí. Od začátku, co jsme tady, skáčete do řečí. A co, tak když říkáš úplný píčoviny, tak ti budu skákat do řeči, no. Stojí to hodně peněz. No. Cigarety? Jo. No, tak jsi chudej, no. To je trochu tvůj problém, ne, že jsi chudej. Co já s tím mám dělat? A teď se podíváme na našeho reportéra v akci. To budeš ty, že? Navíc nemáte, co? Peníze. 3 litry je fakt málo. V dnešním díle jsme se spojili s nadačním fondem Cigárko, abychom nemohoucím dětem z Pákistánu a Zimbabwe poskytli náležitou pomoc ve formě tabákových výrobků. Dobrý den, prosím, nepřespěli byste něco na děti bez cigaret? Kdybyste měli jednu třeba navíc. Jako cigaretu? Jo. Máte cigo? No tak ho nemám, jako, to se omlouvám. Děkuji moc krát. Já už jsem trošku chudý, ale tady má kamarád. Moc si toho vážíme. Máte doma nedokouřenou krabičku cigaret a rádi byste pomohli dětem v nouzi? Kontaktujte výběrové oddělení na nadacecigarko.cz/kontaktní-formulář. Vy mě vůbec nenecháte domluvit. Ani jednu větu. Vy mě neposloucháte. No tak mám rád cigarety, no. Je to jsem problém, že mám něco rád. Argumenty. Já chci argumenty. Chápete? Jaký argumenty? Vy nevíte, co jsou argumenty? Seru na to. Si strč do prdele. A teď se podíváme na naše hudební solo. Cigi, cigára, kouří táta i máma, nikdo tě nemá rád, tak pojď si cigo dát. Tohle byl první díl Prdel News. Já jsem Degeš. Všechny vás miluju. A uvidíme se příště. Ale je to trochu perverzní.